motorku. Jo, ale takto. Stoupni z toho a nech tam jenom tady tu tam nech třeba. Jakože tam si jde ještě krok tam, já to držím. A tady to se musí dotýkat tady, vole. Takže tak. Ne, takže vole, tak a jako by se posunout. Ještě zesedáváš, jo, zesedáváš. Ty pičo, neučí to. Nenatáčej. Držíme ti to. Au, pičo, máme ještě tam hnátu, vole. Tak to je zlaminátu, vole, to rupne, vole. Zkusí to, jak se podržím, vole. Pičo, nenatáčej. Bože. Takhle, jo? Jo. A řídítka tak. Řídítka tak a ramena tak, prostě do Včka, vole. Takhle, jo? Tak pojď, tak jede, Matu, pojď. Dělej. A zapni si světla, pojď. Jeď. Neží to, pičo, co mám dělat, jeď. A takhle, ty to ani nedáte, pičo, ty máš rychle, vole, za to ale v těch rychlých to za to nestojí, na nás si tam motorka plávat. Ale jak pičo, vole.